Karel Jaromír Erben, Vlkodlak, ze sbírky Slovanské pohádky. Jeden nádeník jedenkrát vyčíhal, jak hospodář se převrhl za humnem přes kládu i udělal se vlkem a běžel do lesa. Počkej, pomyslel si, tak se taky převrhnu, co z toho bude? Šel a převrhl se. I stal se taky vlkem a běžel do lesa. Dlouho po lese z vlky běhal a žral všelikou zdechlinu. Potom mu však bylo teskno bez lidí, ale nevěděl, kterak se zase obrátit v člověka. I přišel do humna a vidí hospodáře, i chce k němu po lidsku promluvit, ale zavil po vlcku. A psi hned se kolem něho zběhli. Ubožák musel utéci do lesa. Ale hospodář konečně se přece domyslil, že to není vlk, a šel i převrhl jej naspátek přes kládu. Nádeník padl jemu k nohám. Hospodář se na něj podíval a až líto mu ho bylo. Hubený jako louč a celý podrápaný. To psi ho tak pokousali. Podruhé, nebožáku, povídá. Nedělej, čeho neumíš.